Sezona festivalů je v plném proudu. Hostům přinášejí nejen hudbu a zábavu, ale taky drogy. Přijíždějí tisíce takzvaných rekreačních uživatelů drog a právě ti si mohou způsobit vážné zdravotní problémy. Na břeclavském festivalu Creamfields najdou odbornou pomoc. Žlutomodrý stan je v roztančeném areálu klidným útočištěm. Dříve o něm nechtěli organizátoři ani slyšet. Odmítali přiznat, že na jejich akcích mají lidé problémy s drogami. Dnes už začíná být samozřejmou součástí. Letos se zúčastní 9 festivalů. Břeclavská Creamfields patřila k těm nejdůležitějším. Ty festivaly jsme vlastně vybírali podle toho, aby jsme zasáhli co největší spektrum těch hudebních žánrů a tím i vlastně největší množství typů návštěvníků, který na ně chodí. Většinou mladí lidé, zhruba v rozmezí od 15 do 30, kteří se zajímají obecně o psychoaktivní látky, ať už legální či ilegální. Jde především o rekreační uživatele tanečních drog a do té skupiny tanečních drog se řadí hlavně extáze, pervitin, kokain v poslední době na vzestupu. Kromě informací o jednotlivých drogách, jako například z čeho se vyrábí, jaké jsou možné příměsi a jaká představují nebezpečí, nabízí odborníci ve stanu i praktickou pomoc. Je tady připravený občerstvení a voda pro lidi, kteří užívají třeba extázi, aby se předešlo nějaké dehydrataci. Zároveň jsou k dispozici kondomy, výměnný program, špunty do uší. To je podle mě mnohem lepší, než tyto lidi stíhat, hrozit jim nějakými tresty. To, co jim naopak schází, je vést s nimi nějaký rovnoprávný dialog a upozorňovat je na nebezpečí, kterému mohou být vystaveni. Zajímá vás něco konkrétního? No konkrétně nějak ani ne, spíš tak obecně, co se může stát a co ne. No dozvěděl jsem se, že víceméně nemají se drogy kombinovat, nemají se míchat a pokud možno vlastně vůbec neužívat. Organizátoři doufají, že díky neformální atmosféře bude mít program Safer Party daleko větší dopad na samotné uživatele tanečních drog, než například přednáška ve škole. Tereza Kručínská a Eva Lípová, Česká televize.